Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Dishonored 2 a v minulém díle jsme teda v mechanickém domě zachránili Antona Sokolova, dostali jsme ho do kočáru, takže to tam teďka momentálně na nás čeká. No a teďka nás čeká samozřejmě vyřízení s KIRINem JINDOShem, který se teda nachází tam nahoře, je 40 metrů od nás a vypadá to teda, že tady máme momentálně dvě cesty. Jedna z nich je tadyhle uvnitř, kde je ten mechanický voják, tam je to ta přepínací páka, která zase seřadí ten byt trošku jinak, nebo ten barák. No a druhá možnost, tadyhle to podle mě, to vypadá, že by to šlo možná přeskákat, takže já si to i takhle v rychlosti uložím a vyzkoušíme to, jestli to půjde touhletou cestou. It's a long way down. Protože to vypadá, že by to možná mohlo jít. Vlastně, že jo. Já mám výtah. Klíč od údržby, to nemáme. Katem. Office. Main laboratory ve dvojce. Maintenance je jednička, takže půjdeme do laboratoře rovnou. No, jen čekej, jen čekej. Playback for detection registered. Jo, tady jsou ty mechanický vojáci, jasně. Okay, unauthorized presence. Okay, dobře. Takže tudy to samozřejmě půjde, což je fajn. It's a long way down. Jenom se zkusíme teda dostat opatrovejš, ještě zkusíme do toho main officeu zajet. Přijel nový granát. To by mohlo být řešení. Po nich něco samozřejmě naházet, aby jsme je zlikvidovali. Okay, the machine has detected something. Okay, return to routine operation. Parchanti. Okay. If this plays, the machine is recharging the magnetic coil. 1000 rotation. Display back indicates some detection without certainty. Ty normální vojáky budeme muset vyřídit jako první, protože ty kolik vás tady je. To je on, tak to je JINDOSH. Takže toho můžeme klidně asi omráčit, si myslím. Can't you do your jobs and protect me, you idiots? Tak teďka budeme si vyřídit ty vojáky. Musíme dávat samozřejmě pozor na to, aby jsme ho nezabili. To bychom na ně mohli použít. Jo, srdíčko, to ne. Pistol možná?
search protocol. A general detection state. Playback for detection registered. Increasing audio collected. Amplified. The machine is overheating. Stop all action. Increasing power perception. The machine is experiencing uncertainty. Já nevidím, kurva. If the head is detached, identify the enemy is impossible. The machine is overheating. Shut down. This must be JINDOSH's lab. The machine is experiencing uncertainty. General detection state. Unauthorized presence. The machine has lost its quarry. Running search probe. The machine seeking for damage to head. Increasing audio collecting. Playback for detection registered. Increasing power perception. Playback for combat pro. Okay, shut it down. Amplified. Combat protocol 8. Combat protocol 6. The machine is now relying on audio stimulus cooling down. Playback for unambiguous enemy. If the head is detached, identify the enemy is impossible. Overheating. Stop all action. Unauthorized presence. Overheating. Stop all action. Playback for detection registered. Playback for combat protocols. The machine is overheating. Shut down. Increasing power perception. Okay, shut it down. Catastrophic damage. OK. To se Sokolovem. OK, snažím se dohodnout s mým starým učitelem, rozhodně Sokolova nepotřebuje k zjednodušení designu mechanického vojáka, ale bez něj by mohlo trvat roky, než se podaří snížit náklady na výrobu. Potřebuje navrhnout verzi, která může být levnější, snadněji dostupný materiálů a dokáží sestavit i slabomyslný tovární dělníci vévody Abeleho. Vévoda svou armádu mechanických vojáků dostane a o to se postarám. Otázkou je kdy. Budu dál experimentovat se strojem na elektrošoky, snažím se ho správně nastavit a jestli mi pak Sokolov už nebude schopný pomáhat, budu ho na něj i dál používat jen tak pro zábavu. Takhle ty. Tak, takže KIRIN JINDOSH. máme KIRINa JINDOSHe. Tady ještě ten jeden mechanický voják. Za to, že tady byl. Není. OK. Tak pojď se mnou. Já vychutnáš si svoje křesílko. Dopak ho máš. Křesílko. This must be the electroshock machine Okay. JINDOSH mentioned. OK.
Not enough power. Není dostatečné. Anton Sokolov, once the royal physician and head of the Academy of Natural Philosophy. In your prime, the most sought-after painter in all the Empire. My hero in younger days. Now, my puppet. If you're going to use this inelegant-looking device against me, get on with it, JINDOSH. Though I'm not sure what you hope to accomplish. I must admit to feeling a bit of professional curiosity as to the function of the apparatus. Patience, friend, patience. The sequence of events is important. You'll come to understand my electroshock machine, but when? Before or after that light leaves your eyes? And where does it go when it disappears? Who will tell me that? Has anyone ever loved the sound of his own voice as much as you do, KIRIN? Perhaps the device could tell us that. No, sadly it cannot. But what it can do is take from you the thing you love the most. Your precious intellect. If you won't agree to collaborate on the next clockwork prototype, I'll use the device on that brain of yours, Sokolov. I refuse. If I'm to be a drooling idiot, at least I won't be bothered by any more of your rambling theories. Okay. Tak, optická platforma, zbrojní platforma, anatomická platforma. Okay. Tak, jak do toho tady dostaneme šťávu? Když se nám to zase celý mění. Doufám, že budeme muset mít víc tadyhle na tom, jakoby nabitý. Napájení elektrošokového stroje. Osobní poznámka. Provozu stroje na elektrošoky není dost energie, dokud se to nevyřeší. Budu muset uvolnit více energie pro stroje na elektrošoky tím, že nastavím ostatní laboratorní platformy tak, aby odebíral co nejméně energie. The other lab machines are draining away too much electricity. Jasně, takže anatomie teda spotřebovává 1. Optika spotřebovává 3. No tady dali chemistry, ta spotřebovává teda 4. Tady dáme ještě optik. Nebo můžeme taky anatomii. Vem si tam jdou obě dvě, teda na tom anatomii jsem hodit jako na obou dvou platformách.
Yes. The electroshock machine should work now. Let's go. No! You don't know what you're doing! Anything! I'll give you anything you want! Stop! Don't do this! So much will be lost! An age of advancement! Too bad it had to come to this, JINDOSH. And if I combine the acid against a copper plate, what does it do? I knew that a moment ago. Does anyone know the answer? Nope. Jsi možná znal, ale už je pozdě. I had an idea, but it's gone now. Yes. Tak jo. I'm very much afraid of what's happened. Takže jdeme ke kočáru samozřejmě, kde na nás čeká Anton Sokolov a vracíme se teda zpátky na loď, kecá Megan. Jo, to jsme se zase překonfigurovali tu, že? Tak a těm samozřejmě máme vyřešeno Kirina JINDOSHe. Musím říct, že tuhletu misi, tu čtvrtou, vlastně v tom jeho domě, tak tu jsem si zatím asi užil z toho Dishonored zatím jako asi nejvíc. Je opravdu jako za prvý je to samozřejmě tím přístupem, že teď momentálně jsem se rozhodl, že to budeme hrát na ten stealth, tak dodává to opravdu taky ten jako jiný feel trošičku té hře, je to opravdu jako zábavný a musíte vlastně nad každou vaší akcí trošičku víc jako přemýšlet, což je samozřejmě super. Tak, to byla dolní aventa, že? Jo, takže vlastně dodává to úplně vlastně té hře takový jiný feel. Pokud jste třeba někdo, se vám stalo, že jste hráli Dishonored a nikdy jste do toho jakoby úplně nepřišli, tak slyšel jsem samozřejmě na to už jako poměrně dost jako názoru, že lidi vlastně, když to hráli v roce třeba, když to vyšlo a byli mladší, tak vlastně chtěli být takový ten jako zabiják akční a všechno tohleto a úplně to nefungovalo. Tak doporučuji si to samozřejmě po letech zkusit znovu, protože ten feel z toho opravdu, když se vezmete a budete to hrát trošičku jinak, přistoupíte k tomu trošičku jinak, tak ten feel je z toho opravdu úplně jiný. A je to hodně zábavný. A opravdu doporučuji asi i si vyzkoušet obě dvě možnosti, ať už jakoby, že hrajete na stealth, anebo že hrajete samozřejmě na tu akční část samozřejmě, kde potom máte. My se tady vracíme za Megan a jdeme samozřejmě zpátky na naší loď. Co mi to tady ukazuje? Jo, to byl Anton, ok. You did it. How is he? He's frail and wounded, but he'll recover.
I didn't think it was possible. You must have a story to tell. I'll hear it back at the ship. OK, vracíme se na loď samozřejmě. Tak, odhalení 5. OK, nebyli jsme teda úplně jako duch, nalezených chtěl 2. No, nebudeme to tak jako úplně jakoby řešit, nicméně nikoho jsme nezabili, což je vlastně to, co je pro nás jakoby důležitý, protože na základě toho by se mělo potom odehrávat ten ending jako takovej. Tak, našli jsme 3 runy, cizincovou svatyni, jasně, obrazy jsme našli 3 ze 6, plány jsme našli ani 1, OK. The void, but somehow different this time. OK, takže zase opět spíme. Surprised I can pull you into this place? The outsider marked me long ago. I made you flee your precious tower and turned your father into cold stone. How difficult for you. But when I was young, sweet Jessamine and I were close as sisters, sharing a secret. Emperor Kaldwin had another daughter, born in shame to a kitchen maid. Am I dreaming? If not, how is Delilah doing this? Tak, máme tady teda Delilou, která nás vtáhla do nicoty, aby nám sama pokecala. I told you when you're older, perhaps next year. You said that last year. Jessamine's younger than me, and she's at court every day. Jasmine is, well, it's complicated. We'll understand someday. What did I do? I'll be good, I swear. Next year, I promise. Yeah. During the day, Jessamine and I played games in the tower, but at night I'd go back to the servants' quarters to cockroaches and thin gruel. Emperor Daddy would visit and tell me if I was good. Next year I'd be old enough to come to court to be a princess. Then one day, pretty Jessamine broke something worth a fortune, and the spy master caught us. She claimed I did it, and he whipped me in the garden house until I bled. My mother lost her kitchen job, and that night we were out on the streets with no place to sleep. I didn't break it. Would you like to tell me who did? We were just playing. Young lady Jessie, what is your account number? It was her. Delilah's line. She broke it. OK, takže Delilah byla vyhoštěna z Dunwall Toweru. Že cítí zášť samozřejmě. Mother and I saw the nastiest parts of Dunwall, ending up in debtor's prison. Jessamine died quick on an assassin's blade, but my mother lingered for weeks after a fat guard broke her jaw. They threw me out when she died. I looked up at the lights of Dunwall Tower and swore revenge. Washing bedsheets in a brothel, I painted on the side, until Anton Sokolov took me as a student. That's the polite word for it. I was crafty even before the outsider marked me, and survived the worst the Empire could offer. Now it's your turn. My mother's sick. She needs help. Your mother kicked off while you were out begging. She's another bag of bones now, girl. What? No! Her sentence is served and she'll be tossed out with the others. You can't stay here anymore. It's hard to know whether my dear old aunt is telling the truth or not.
When I was young, the loyalist conspiracy that kidnapped me also took Anton Sokolov. They brought him to the pub where I was being held and locked him in a cage meant for dogs. And you know what? Sokolov laughed at them. He taught me lessons and told me funny stories. He seemed immortal. His mind shaped our age. That's changed. The old man I rescued doesn't talk much. He eats what we give him, groans in his sleep, coughs out blood. I thought he'd tell me the secret to defeating Delilah and saving the Empire. But I'm not even sure he knows where he is. Samozřejmě to dává smysl, vzhledem k tomu, že Sokolov je už jako starý pán. I'm with you, even in the void, if only I could do more. Mother? That wasn't a dream, was it? Am I to blame for Delilah's bitterness? No. She's the one who orchestrated the coup. Our decisions have weight. I feel my time drawing to an end. Soon. Okay, máte samozřejmě zase opět čtenářský deník, kde samozřejmě si můžeme přečíst cestovatelský deník, ne čtenářský, pardon. For a man of his age, Sokolov's making better progress than I would have expected. Good to see you're still with us. Thank you for helping, Anton. Sokolov's not the only one making a rapid recovery. I'll be good enough to leave soon. There's a lot to do. Of course, unless the Duke falls, he'll undo my best efforts here. Then we'll have to make sure Duke Luca Abel doesn't overstay his welcome. Karnaka's key leaders are flawed, for certain. After all this is settled with the Duke, and the time of the coup has passed, whichever ones are left standing could change things here. Consider that, as you come face to face with the Duke's remaining associates. I appreciate your thoughts on the matter, Alexandria. Okay, dopis od Lucie Pastorové. Drahá doktorko Hypatie, vaše zprávy mě nadmíru potěšily. Lidé tady v prašné čtvrti zoufale potřebují někoho jako jste vy. Chápu, že už nemůžete navštívit pacienty v Adermire a že vrátit se do svého bytu je pro vás příliš nebezpečné, než vymyslíme, najdeme vám bezpečný úkryt pro bezplatné konzultace, jak jste navrhovala. Dám o tom vědět přes rodinné odbory horníků a několik mých přátel, které mám unoven stříbrný hrot. Vítejte zpátky ve městě, Lucie Pastorová. Okay. Jdeme ještě najít toho Sokolova. JINDOSH wanted me to help him with a rather complicated problem. It would have enabled him to make his clockwork soldiers at a fraction of the cost. Clever man. Not clever enough. What's wrong with people like that? A restless mind and an empty heart, perhaps. JINDOSH would have snuffed me out as soon as he got bored. I appreciate what Emily did for me, freeing me from that place. I searched for you, Anton. I would have found you. I knew you'd try, Megan. They kept me going after they gave me to JINDOSH. Either way, you're back now. I'm glad. Anton, when I brought you back, you could barely speak. But it's been 3 days. They tortured him. His body is covered with bruises. Delilah has the throne, and my father is missing. This is Anton Sokolov, the greatest mind in the Empire. No, Emily. Megan is right. I can make electricity move from one side of the room to the other, but Delilah is beyond my understanding.
When I came to Sarkonos, I meant to leave everything behind. But when the assassination started, I couldn't ignore it. By the time Megan and I connected the murders to the Duke, it was too late. The Crown Killer came for me. It kept me alive from my knowledge, but I saw things. JINDOSH often had a visitor, Brianna Ashworth. She's the curator of the Royal Conservatory. Yes, Ashworth is dangerous, as obsessed with the occult as Delilah. Apparently, she's working on a device called the Oraculum. There's more to her than either of you know. If Ashworth is one of Delilah's lieutenants, I need to eliminate her. Who knows what this device is capable of, or what she's up to. OK, takže budeme muset jít teda tou Ashfordovou, která je teda pobočnicí Delily. OK, každopádně, dámy a pánové, my to tady samozřejmě už pro dnešní díl ukončíme, takže já vám samozřejmě děkuji za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám videjko líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda u dalšího videa ze hry Dishonored 2, opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.